A prostě to víš, jak tam týpci přišli třeba v 8 večer na tu stavbu, teďka tam vešli dovnitř, přesně věděli, kam šli, to bylo 100 pro někdo z té stavby, takže šli pro klíče, asi rozbili, otevřeli a teď vždycky zalezli do té boudy, ta kamera byla venku. Zalezli do té boudy, teď jsme to zrychlili, tak 2 hodiny, 3 hodiny, vylezli ven úplně protože jsme tam měli ty reklamní flešky, že, zavřený alkoholem, takže vylezli úplně ven najebaní a teďka si řekli, že když mají vlastně klíče, by mohli vykrást tu stavbu. To jsi viděl, odnesli vždycky. Nářadí, vrtačky, za hodinu se vrátili, zase zalezli dovnitř, 2 hodiny tam byli, zase vylezli ven, ještě víc najebaní. Pak zase vlezli dovnitř, takže nám takhle vykradli stavbu asi od 8 do večera, nám třeba do 4 do rána takhle kradli, že policajti říkají, to v životě neviděli. A třeba v konvici byl nalitej líh, víš, co úplně. Si tvořivali vůbec nějak první, co udělám ráno, vlezu do toho kancu, kde úplně mrdník, dám si kafe. Jenom it's a prank, bro. Jo, jako to bylo super. No, tak možná právě proto, že se chovali takhle suverénně, tak si jako všichni mysleli, že tam asi k tomu patří, že takhle by se nechoval klasický zloděj, že? Jo, šokovali nás trošku.